Vítáme vás u prvního dílu našeho videokurzu, kde se podíváme na rychlé seznámení s programem Adobe After Effects. Podíváme se na základní uživatelský rozhraní, k čemu jsou všechny ty okna, protože v zásadě hodně lidí hnedka vyděsí, že je tam tolik možností a tolik věcí, které jim nerozumí. Takže si hezky projdeme, ukážeme si, co dělají jednotlivé ikonky, k čemu slouží a v čem všem nám můžou pomoct. Jdeme na to! Prvně si uděláme novou kompozici, protože to je vlastně něco, co musíme udělat pokaždý. Když otevřete tenhle program, musíte si udělat novou kompozici, protože v té kompozici pak vzniká úplně všechno. Tam si vlastně dáváte ty vrstvy do sebe, děláte animace a děláte všechno, k čemu ten program je udělaný. Máme na výběr ze dvou možností. Buď si uděláme novou kompozici, anebo New Composition from Footage. Což znamená, že já přímo jakoby si vyberu nějaký video a ta kompozice už se udělá přesně v tom rozlišení toho videa, přesně v tom frame rateu toho videa a přesně v té dílce toho videa. Že už to nemusím potom nějak řezat. My si teďka uděláme normálně new composition. Čistou. Tak, a tady máme okýnko, kde si zase nastavíme několik věcí. Nazveme si ji zkouška. Tak. Tady máme preset 24 snímků, což je takový americký standard, my si dáme 25, což je evropský standard. A uděláme si Full HD, to znamená 1920x1080, square pixels, 16:9, jasně. Start timecode, znamená vlastně od jakého čísla se nám začne odpočítávat a duration, jak dlouhá bude ta kompozice, celý to trvání. Tam si dáme třeba 10 sekund. To nám pro ukázku úplně stačí. A dáme OK. Tady dole, to je takzvaná timeline. Časová osa. Kdy vlastně vidíme tady sekundy, případně framey. A zde se odehrávají všechny animace a zde máme vlastně seznam všech vrstev, který používáme v dané kompozici. Tady vzniká veškerá ta magie. Pak tady máme náhledový okno, to je přesně tady. A tam vlastně vidíme ten výsledek. Tady vizuálně skládáme ty vrstvy, dáváme je do sebe, dáváme přes ně různé efekty a děláme s nima všelijaký příkusy, aby jsme docílili toho, k čeho chceme docílit. Tady na straně máme lištu, kde máme několik dalších možností. Ta nejzásadnější je okno Effect and Presets, kde je vlastně velké množství efektů, kterými používáme na jednotlivé ty naše vrstvy a tím vlastně vytváříme ten daný efekt, který chceme vytvořit. Je tady pak několik dalších věcí, jako třeba libraries, což je vlastně Adobe knihovna, nebo naše vlastní knihovna, kde máme věci, které jsme už použili a další věci, které pak můžeme použít znova, takže když něco děláte na denní bázi, nebo se hodně opakuje, tak je pak dobrý do toho šahat, protože tam máte věci, které pak nemusíte hledat znova kopírovat do nových složek a tak dále a tak dále. Pak tady máme okno charakter, který se vlastně soustředí hlavně na editaci textu. Když vytvoříte nějaký textový okno, dáte ho do obrazu, tak tady v těch parametrech vlastně to je stejný jak v jakýmkoliv jiném textovém editoru. Stejně jako paragraf, kde máte vlastně kam se bude ten text řadit, jestli zleva, z prostředka nebo zprava. Dále tady máme okno tracker, kde probíhá motion tracking, o kterém máme vlastně jednu samostatnou kapitolu, takže to tady nebudu teďka rozpitvávat. Okno Content Everfill, což je nová funkce Adobe After Effects, která je úplně úžasná. Ukážeme si ji taky. A znamená to, že vlastně si můžete z obrazu vymazat cokoliv. A to znamená i z pohyblivého záběru. Že vlastně máte třeba záběr na auto a to auto prostě vymažete a nahradí si vám to tím pozadím, který je za tím autem. Je to super věc a hlavně obrovský pokrok v těch dalších utilitách, co Adobíčko nabízí. Dále tady máme okno preview, kde vlastně vidíme, jak se nám přehrává to naše video. Máme tady frame rate, rozlišení a další věci. Podíváme se tady na tu lištu nahoru. První co, tak tady máme takový domeček, což je vlastně home. Na to, když zmáčknu, tak nám vyskočí taková ta první obrazovka, kterou vidíme, když zapneme After Effects a tam jsou ty projekty, co máme rozdělaný. Vidíme, kdy jsme na nich dělali, jak jsou velký a co to je za typ. Potom máme tady tu šipečku, což je Selection Tool. To je vlastně ta základní myš, ze kterou děláme skoro všechno v Afterech. Pak je takzvaný Hand Tool, na což když přepneme, tak potom vlastně to funguje úplně všude stejně jako každý Hand Tool. Chytnu prostě v obraz a můžu se posouvat, aniž bych cokoliv vlastně posunul. To znamená, když budu blíž v tom obraze,
tak za něj můžu brát a posouvat se vlastně ze strany na stranu, aniž bych chytl nějakou vrstvu a celý to rozházel. Další máme lupu, což je standard. V životě jsem to nepoužil, protože pokud máte na myši kolečko, což už dneska je věc, kterou má prostě každá myš, tak vlastně přibližování a oddalování děláte jenom kolečkem. Vidíte? Další je rotation tool. Což znamená, že já si tady napíšu teďka teda nějaký text, na což použiju tady text tool, který funguje přesně tak, jak se jmenuje. Udělám si tady obdelník a napíšu text. Tak, zvětšíme si trošku text. A samozřejmě, když si zapnu tady rotation tool, tak s tím textem můžu otáčet. Další věc, co tady je, tak je Unified Camera Tool, který nám vlastně pak hejbe kamerou, kterou tady teďka nemáme vytvořenou, ale když děláme jakoukoliv 3D scénu, tak si zde vytvoříme digitální kameru a na základě pak tady toho, tady té funkce si s ní můžeme hejbat. Další věc je Pen Behind Tool, který nám hejbe Anchor Pointem. Anchor Point je kotevní bod, který je v každé vrstvě a definuje nám vlastně střed té vrstvy. A na tomhle bodě se pak celá ta vrstva prostě otáčí. Když chci, aby se pak otáčela na středu, tak si kliknu tady na ten právě Pen Behind a posunu ten terčík takhle do středu té vrstvy. V tenhle moment, když otáčím vrstvou, tak je střed přesně ve středu. To znamená, když byste dělali třeba nějakou 2D animaci a měli jste tam postavičku, kterou máte rozdělenou na jednotlivé části těla, tak si vlastně pak ty špendlíky, ty anchor pointy dáváte přesně jakoby na místa, kde jsou klouby a v tom místě se pak ohejbají ty ruce a dělá to, co to má dělat. Tak, jako další tady máme Rectangle Tool, což je vlastně maska ve tvaru obdelníku, takže když z toho textu chci teďka si vzít jenom to X, tak si takhle udělám tu masku. A je to, jak kdybych si vystřihl vlastně jenom to X a zbytek jsem smazal. Vlastně, když na to ještě kliknu a podržím to, mám tady další tvary, který vlastně můžu vyřezat z toho obrazu. Vedle toho hnedka máme Pen Tool, což je to samý, akorát můžeme udělat víc bodů, nebo vlastně tvar, který má víc bodů a tím vlastně vyřezat z obrazu prakticky úplně cokoliv. To znamená, teďka si tady můžu třeba vyřezat to T, že si takhle udělám pár bodů, tady. A je to úplně to samý, s tím, že vlastně nemusíte pracovat s geometrickýma tvarama, ale uděláte to přesně tak, jak potřebujete. Podle mě nejlepší, co může být. Další je Brush Tool, což je přesně to, co to říká, a je to štětec. Funguje úplně stejně jako ve Photoshopu, s tím, že můžete kreslit vlastně do záběrů, buď na jednotlivý framey a dělat z toho animaci, anebo prostě fakt obrázky, které tam zůstávají, prostě štětec. Hnedka zatím máme klonovací razítko, kdo jste dělal s Photoshopem, je to přesně to, co to je. Definujete si v obraze nějaký místo a to kopírujete na jiný místo. A poslední guma. Něco nakreslíte, smažete to, nebo cokoliv vlastně smažete ze záběru. Prostě to vygumujete. Hnedka vedle toho je Roto Brush Tool, což je vlastně funkce, která nám umožňuje vyřezat ze záběru jakýkoliv element bez toho, aniž bychom používali třeba klíčovací pozadí nebo cokoliv jiného. To znamená, máte člověka, který běží pohyblivou krajinou a vy vyřežete jenom toho člověka a dáte ho kamkoliv jinam, aniž byste museli vlastně za něj dávat klíčovací plátno. Je to super funkce, je to strašně časově náročný a máme na to vyčleněnou celou jednu část kurzu, takže určitě se o tom dozvíme víc. A jako poslední tady máme Puppet Position Pin Tool, který funguje na stejném základě jako Anchor Point, kde vlastně Puppet Tool nám rozhejbává vrstvy, které nejsou složené z víc částí, ale máte třeba člověka, který je udělaný jako jeden celek a vy si skrz Puppet Tool vlastně definujete, že se bude ta ruka ohejbat tady v tom místě, kde má být kloub. Protože ten počítač, když dostane obrázek chlapa, tak vůbec nechápe, kde ten člověk má ramena, kde ten člověk má klouby, kde ten člověk má prsty. A vy musíte vlastně tomu programu definovat, kde se ten model má ohejbat, aby to dělalo to, co má. Tak k tomu vlastně funguje tady ta funkce. Co máme ještě tady na straně, tak je okýnko projekt, kde vlastně uvidíme všechny věci, co my si naimportujeme dovnitř.
Naimportujeme si tam fotky, můžeme si tam naimportovat audio, video, cokoliv s čím budeme pracovat. A hnedka vedle toho je okno Effect Control. To znamená, že když my tady budeme mít třeba 200 vrstev a na jednu zmáčkneme tady, ať je aktivní, tak tady v okně Effect Controls uvidíme vlastně všechny efekty, které jsme na ní aplikovali. Takže na ní můžeme dát třeba 20 efektů a tady budeme pak měnit ty parametry jednotlivý, aby jsme s tou udělali přesně to, co potřebujeme, aby to dělalo. Spoustě z nás se může stát, mně se to stávalo často, že vlastně třeba tady chytnu nějaký okno, posunu ho někam, kam nechci a udělám něco třeba takovýhleho. Teď se spousta z vás asi zděsila, protože vlastně dělám absolutní chaos. Tak. A teď se mě právě spousta lidí pak ptala, že neví, jak to má dát zpátky, že vlastně si tam ten program úplně rozházeli. Teď to vypadá šíleně, ale když to děláte denně, tak prostě se občas přemáčknete a tady stačí fakt to okno chytnout v blbým místě a hnedka se vám hodí do jiného okna a celý se vám to přehází a je to prostě strašný. Tak tady nahoře vidíte několik presetů, mezi kterými si můžeme vlastně přepínat. To znamená, když já si tady pak kliknu na standard, tak se mi ten program srovná zpátky tak, jak má. To je to nejjednodušší, co s tím můžete udělat. Když by se vám to rozházelo fakt ve všech těch presetech, tak stačí ten program vypnout, zapnout a ty presety zase budou takový, jaký mají být. Takže není se čeho bát a rozhodně můžete si to vždycky nastavit tak, jak budete potřebovat a vždycky je možnost si to vrátit tak, jak to bylo. Takže se nemusíte bát toho, že se v tom nějak ztratíte. Nyní se podíváme trošku na nastavení samotných afterů, protože aftery jsou většinou, když je nainstalujete, docela uškrcený. A my potřebujeme trošku jakoby si tam pohrát s tím nastavením a udělat to takový, jaký my chceme, aby to bylo. To znamená, že si tady klikneme na Edit, Preferences, což je nastavení, a dáme General a projedeme si vlastně všechny ty další, co jsou tady od začátku do konce. Takže General. A tady máme zase stovku dalších věcí, které můžeme nastavovat. Já nebudu projíždět všechny, protože bych vás zbytečně zahltil spoustou informací, které nebudete potřebovat. Já jsem v životě víc než 95% tady těch věcí nepřenastavoval, protože to není potřeba. Pokud fakt nemáte nějaký šílený svoje prostě rituály střihačský, editorský a chcete fakt to mít úplně jinak než všichni ostatní, tak v tom případě máte volnou ruku a můžete si tam fakt ten program předělat skoro od základu tady, ale nedoporučuju to. Takže v general tady se vůbec jakoby nemusíme na nic šahat. Previews, to samý. Tady máme vlastně jak se nám zobrazuje to preview. Display. Import. Na tyhle věci vlastně vůbec nemusíme šahat. Output to samý, protože output si vlastně nastavujeme u každého renderu individuálně, takže tady si to vůbec nemusíte vlastně nastavovat. Grid and guides, jakou barvu mají pomocný gridy, jakoby pomocný mřížky, nemusíme. Labels, jak se vám obarvují postupně vrstvy, to znamená, když máme třeba video vrstvu, tak bude mít modrou barvu, když máme audio vrstvu, bude mít zelenou barvu a tady si to můžete přenastavit, jak chcete. Tak, a teď přicházíme k první důležité věci, Media and Disk Cache. Což je věc, kde se vám ukládá mezi paměť do After Effects. Když děláte nějaký složitější simulace, jakože třeba generátory částic nebo něco, co se vám počítá, tak je dobrý, aby ten program měl k dispozici dostatek externí paměti, kam může ukládat tady ty data a pak si je znova nahrávat, protože bez toho vlastně se nikdy nepodíváte na některé věci, co děláte, protože vlastně ten program potřebuje prostor. Já mu třeba tady dávám na jednom ze svých disků 1 tera. Vlastně 1000 giga je mezi paměť moje, kde se ukládají všechny ty procesy, které musí být někde uložený a já si pak můžu aspoň plynule pouštět tu práci, na který dělám. Takže vlastně tady si určíte, kolik umožníte tomu media disk cache, aby měl místa. Choose folder, tam si dáte vlastně složku, kam chcete, aby se to ukládalo. Já doporučuji na 100%, aby ta složka byla na jiném disku, než je nainstalovaný After Effects. To znamená, když máte After Effects normálně v program Files na C, tak mít nějaký externí disk. Kdyby to bylo SSD, tak je to úplně pohádkový, ale nemusí být.
ale prostě jiný disk, na který budete ukládat všechny tady ty media cache věci. A jednou za čas, já to dělám hodně často, tak je dobrý to vyčistit. To znamená, že tady máte empty disk cache, na což když zmáčknete, tak se vám to vlastně vyčistí, což trvá, když je to zaplněný, tak třeba i 15-20 minut. Ty to dělat nebudu, ale stačí zmáčknout vlastně na tohle, empty disk cache. A tady pod tím to samý. Conformed media cache a choose folder, kde kam se vlastně ukládá databáze i ten cache, a mám to všechno v jedné složce, to znamená na Gčku mám media cache a všechno se mi hází do jednoho. Protože to jsou věci, které jako nepotřebujete se v tom vyznat, tam je prostě spousta mezipaměťových výpočtů a souborů, který v ničem neotevřete, který tam jsou jenom kvůli tomu, aby vám to běželo líp. Takže to všechno dávejte do jedné složky, ať si zbytečně neděláte bordel na disku. A to samý tady je clean database and cache. To znamená jednou za čas si dejte media and disk cache, když se to třeba začne sekat a už vidíte, že to je fakt blbý, tak zmáčkáte empty disk cache and clean database and cache. A v obojí vám vyčistí ty aftery a zapnete to zase jako nový. Tada! Tak, video preview, zase něco, co by bylo potřeba. Tady si nastavujete třeba jenom to, že když máte víc monitorů, tak abyste třeba na jednom monitoru měli přes celou obrazovku náhled toho videa. Když máte třeba menší monitor a potřebujete, aby to vidělo víc lidí nebo takhle, tak si to tady můžete nastavit. Appearance, to je vlastně vzhled toho programu. To není nic důležitýho pro jeho funkci, to znamená, že já si tady jenom můžu ten program udělat třeba světlejší. Takhle by vypadal, kdyby byl prostě víc bílej, ale já mám rád, když je takhle prostě víc dotmava. Dělám hodně v noci a nepálí to tolik do očí. Tak, tady je okno New Project, kde si vlastně můžete udělat template nového projektu. To znamená, že když děláte hodně projektů, které jsou hodně stejný, tak si tady vlastně uděláte preset a nemusíte tam spoustu věcí pak importovat znova. Další okno, který je pro mě hodně důležitý, je autosave. V tomhle okně si nastavujeme vlastně, za jak dlouho se nám vždycky ukládá ten náš projekt. A jelikož aftery jsou proslulí tím, že hodně padají a často padají, a je to jak vaší vinou, mojí vinou, tak i vlastně vinou těch tvůrců, že prostě nepočítali s něčím, že se některý efekt bude kombinovat s jiným efektem, anebo že některý výpočet prostě udělá něco, co udělat nemá, a ten program prostě crashne. A mně se stávalo hodně často, že jsem prostě zapomínal si to ukládat, a pak když jsem něco dělal 40-50 minut, tak už jsem prostě, když jsem to zapl znova, nechtěl se to dělat znova, a spousta věcí proto ani nevznikla, protože jsem byl tak naštvaný, že prostě to člověka frustruje. Takže já mám autosave nastavený každých 5 minut. Řekl jsem si, že prostě 5 minut je pro mě ještě dostatečná délka, kterou chci dělat zpětně, když se fakt něco takhle pokazí, ale víc prostě už se mi dělat nechce. Je to na každém z vás. Kdo z vás si myslí, že prostě mu nevadí pak, když něco dělá půl hodiny a bude to dělat pak znova půl hodiny, když to spadne? Je to na vás. Ale je dobrý tohle mít nastavený, případně fakt prostě se naučit dávat CTRL-S po každém kroku, kdy chcete prostě mít uloženou práci a být si jistý, že to je v pohodě. Další okno je memory. To znamená, kolik paměti poskytneme afterům, aby žrali z našeho počítače. A zase, čím víc, tím líp. Já mám nastavených, co nejvíc se dá. To znamená, že mám nainstalovaných nějak 16 GB RAM, a pro After Effects mám daných 13 GB a 3 GB mám pro ostatní aplikace. To znamená, tady to číslo, když chytnete, tak táhnete z jedné na druhou stranu. A já to mám fakt udělaný tak, aby After, když je zaplay, tak měl co nejvíc, aby to prostě šlo co nejlíp. Další věc je audio hardware, kde si nastavíme vlastně výstupní hardware, jestli chcete, aby vám ten zvuk lezl z repráku nebo z monitoru, což je podle mě kravina, ale můžete si tam nastavit prostě výstup, jaký chcete. Audio output mapping, to samý. Synchronizace s Adobe. V životě jsem to nepoužil. Ani asi nepoužiju, ale je tady ta možnost, že si vlastně všechno můžete synchronizovat. To znamená, že budete mít svoje nastavení, které si pak vždycky, když přeinstalujete počítač, zase vezmete zpátky a budete to mít všechno tak, jak chcete.
podle mě není takový problém to pak nastavit znovu, takže jsem to jakoby zbytečně neřešil. Tak. Pak tady máme type, což je vlastně, nastavujeme text engine, fonty a tak dále. A scripting and expressions, kde vlastně nastavujeme, jak vypadá, když píšeme jednotlivý příkazy. Kterým taky věnujeme jeden celý tutoriál, takže určitě pochopíte, jak to funguje a jestli má cenu tady něco přenastavovat zase za mě. Já jsem tady v životě nic nepřenastavil, takže si myslím, že to není úplně potřeba. No, a to máme celý preferences. Dáme OK. Tak, a my si teďka ukážeme několik základních vrstev, které si můžeme vlastně vytvářet. Tady, jak říkám, v tom projektu se nám udělala ta naše kompozice, která se jmenuje zkouška, a ta je teďka otevřená tady. To znamená, když se nám třeba nechtít zavře, a my nebudeme vědět co, tak si na ní tady jenom dvakrát poklepem. A zase se nám tady otevře dole. Když zmáčknu mezerník, začne nám to tady přehrávat. Vidíme tu červenou vlastně ten indikátor, ale vlastně se nemá co přehrávat. A my si teďka vložíme nějaký první objekt. Já si tady zmáčknu pravým tlačítkem, dáme new a tady vidíme všechny věci, co vlastně můžeme vytvořit. To samý, když si dám tady nahoře layer, new, tak to je vlastně to samý okno tady. Takže určitě jako líp se to hledá tady, když dám pravým tlačítkem sem a dám třeba new solid, tak tím vlastně vytvoříme naší první vrstvu, což bude vlastně jednobarevná vrstva. Já ji dám jinou barvou, dáme tomu třeba yellow. Uděláme si tady nějakou hezkou žlutou. OK. A OK. A máme ji tam. Tady vlastně vidíme tu naší vrstvu. Tak, když si chceme udělat další vrstvu, to samý new, solid. A to zas třeba bude green. A uděláme si tady nějakou zelenou. A dáme OK. A tady vlastně vidíme ty dvě vrstvy v jedné kompozici. Další vrstva, co můžeme vytvářet, tak je vlastně text. Což je klasická vrstva, kdy vlastně napíšeme text. A on je schovaný pod tou zelenou. Takže si to dáme tady nad tu vrstvu. A máme tady text. Vidíme, že tady už vznikají tři vrstvy. A my si můžeme udělat další. A to je třeba kamera, která ale teďka nebude fungovat, protože to bychom si museli vytvořit 3D kompozici, ale s tím ještě chviličku počkáme. Další vrstva je null object. To je vlastně objekt, který je ve tvaru takhle čtverce, ale ve výsledku, vlastně když pustíme to video, tak není vidět. Je to vlastně objekt, který nám jenom nese nějakou informaci. Nejčastěji je to vlastně informace o pozici v prostoru. To znamená, když si rozkliknu tady u té vrstvy pozici, což když si tady dáte tady tu šipečku, tak vlastně u každé té vrstvy ještě si takhle můžete rozkliknout její parametry. To znamená, že i tady takhle se můžu podívat, na ten text se tady můžu podívat, ten tady to má zasvít. A tady můžete upravovat ještě ty další parametry. Pokud chcete najít rovnou pozici, což je nejjednodušší, tak smáčkneme na ten null object a dáme klávesu P. A co nám vyskočí, je hnedka pozice. To znamená, že já takhle, když se hybu s tou pozicí, tak vidíme, že se nám mění i tady. To znamená, že když si chytnu ten objekt, tak se nám zas mění tady dole. A k čemu teda máme ten null object? Já když chci pak hýbat víc věcma naraz, to znamená, že bych chtěl hýbat všema těma vrstvama, tak já udělám to, že vlastně ten text, tu vrstvu green i tu vrstvu yellow, takhle jenom přes toho šneka všechny hodím na ten null object. To znamená, že všechny tady ty tři vrstvy jsou nalinkovaný na null object. Takže já teďka, když pohnu tím null objektem, tak se mi už hejbou všechny tři vrstvy.
naraz. To znamená, že nemusím pak animovat tři vrstvy naraz, ale už animuji jenom null object a můžu na ní naparentovat třeba 200 vrstev a všechny se chovají tak jako ten null object. To znamená, že já i když ho zvětším, tak se mi zvětšujou i zmenšujou všechny ty vrstvy naraz. Což je určitě šikovný. Ale když si zase chytnu individuálně každou z nich, tak si je můžu skládat tak, jak chci. Pak chytnu null object. A jebu se všema. Tak, a když zmáčknu zase na tuhle ikonku, tak vlastně tady to vidím bez pozadí. Tam, kde je tady to šrafování, tak tam vlastně zatím není vůbec nic v pozadí a bude tam černo. Jako další věc, co můžeme vytvořit, tak si vytvoříme adjustment layer. Sami ale vidíme, že se nic nestalo. Omyl, vážení. Ta vrstva tady je, ale je vlastně průhledná. A dělá nám to, že my cokoliv vlastně na tuhle vrstvu aplikujeme za efekt, tak nám ovlivní tady všechny efekty, co jsou pod ní. To znamená, že když bych ji dal třeba sem, tak ovlivní tady ty dvě vrstvy pod tím, ale ten text už ne. A já teďka, když třeba si tady najdu nějaký efekt. Effects. Tak. Color corrections. Dáme si tint odbarvení. Na adjustment a vidíme, že najednou všechno je černobílý. To znamená, že i ten text, který já teďka udělám barevný, ať je to vidět. Tak najdeme si tady charakter. A ten text si uděláme třeba takhle červený. A zvednu teďka tady tint. Tak všechno, co je pod tím, je černobílý. A já když vezmu tu adjustment a dám jí pod ten text, text je červený a zbytek je černobílý. Takže přesně pro tohle je tam adjustment layer. Tak, teď si zase smažeme. Další věc, co tady je, content aware fill layer, což nám vlastně pomáhá, to je nová funkce, která nám odstraňuje ze záběru objekty. Což si ukážeme v následujících dílech. Pak, jak jsem říkal, Adobe Photoshop file a Cinema 4D file. To je vlastně všechno, s čím si tady vystačíme. Zbytek už si importujeme sami. Naše videa, naše audio, naše obrázky a skládáme to hezky do sebe. No a to je základní rozhraní programu. Jedna z nejdůležitějších věcí je, abyste si neustále dělali v tom projektu pořádek. To znamená, cokoliv naimportujete, tak si správně pojmenovávejte, veškerý kompozice si správně pojmenovávejte. A protože až se stane to, že budete mít v tom projektu 50, 60 jak naimportovaných vrstev, tak i vrstev v tom samotném projektu, že prostě budete dělat nový solid vrstvy, nový adjustment a nebudete je pojmenovávat, tak potom, když budete chtít cokoliv upravit, tak tím zabijete strašně moc času a je to zbytečný. Takže určitě doporučuji neustále mít pořádek a dělat to tak, abyste byli schopni kdykoliv cokoliv seditovat. Ušetří vám to hrozně moc času a v podstatě je to ten základní stavební kamen efektivní práce v Adobe After Effects. Když se teďka podíváme na samotnou timelineu, tak si vysvětlíme dalších několik tady okýnek, které jsou u každé vlastně vrstvy. Tak, smažeme si ty ostatní vrstvy, ať nás to neplete. Necháme si tady green. Tady vidíme vlastně první ikonku a to je ikonka shy, který vlastně skryje všechny vrstvy na timeline, který takhle zakliknu dolů. To znamená, když tady pak budete mít 5000 vrstev pod sebou v projektu a budou tam nějaký, který už nebudete upravovat a nebudete je chtít vidět, abyste mohli pracovat s těma, co chcete vidět, tak si tady zaklikáte ty ikonky a pak si tady tím tlačítkem vlastně zavřete všechny ty, který nechcete, aby vás tam rušili a můžete vlastně zrychlit orientaci v tom svém projektu. Tady je vlastně kolonka FX, to znamená, že když já aplikuju nějaký efekt na tu naší vrstvu, tak tady vlastně vidím, že na té vrstvě je aplikovaný efekt. To samé, když tady budu mít 200 vrstev, tak všude, kde bude tady to FX, znamená, že je na ní nějaký efekt.
A když ho chci vypnout jednoduše, tak stačí tady zmáčknout na to FX a ten efekt je vlastně z té vrstvy pryč. I když je tady vlastně za play. Zapnu ho a je tam. Ale můžu ho zase vypnout tady. Další věc je tady frame blending, který vlastně se stará o prolínání sousedních obrázků. Další důležitá věc je tady motion blur, který nám vlastně dělá pohybový rozostření. Ukážeme si to zase tady na příkladu. Já si tady roztočím naší vrstvu trošičku. Zmáčkneme R. Uděláme si tady náš první příkaz, o který si pak víc řekneme v dalším tutoriálu. Dáme si klávesu Alt, zmáčkneme levou myší, napíšeme time krát 150, pustíme si to, to je pomalu, time krát 500, pustíme si to, no, 800. Tak, točíme se a když to stopnu, dáme černý pozadí, ať je to vidět, a zapnu motion blur, tak vidíte, co to udělalo. Vlastně nám to dělá takový ten přirozený efekt rozostření při rychlém pohybu. Což nám vlastně pomáhá u jakýkoliv motion grafiky, vypadá to přirozeněji, je to prostě lepší vždycky, než když to vidíte takhle ostrý. Z toho spíš bolej oči a je to nasekaný prostě několik fází, ale takhle je to hezký. Vedle toho máme vlastně adjustment layer, která to je okýnko, kde je vždycky pak vidět, který vrstvy ovlivňují ty adjustment layers. A poslední je tady ta krychlička, což znamená, že když na to zmáčknu, tak se nám tady z toho objektu stane 3D objekt. To znamená, že když si zmáčknu P jako pozici, tak nám tady přibyla třetí pozice a to je ze předu dozadu. Že vlastně se nám ještě může přibližovat od kamery a ke kameře. Stejně tak s nima můžu hejbat i tady. Dopředu, dozadu, do stran. Ale už se nám hejbe vlastně ve 3D prostoru. Už víme, k čemu slouží jednotlivý okna, k čemu slouží jednotlivý ikonky, dokážeme si správně nastavit ten program, víme, jak si ho v podstatě naformátovat media cache, aby se nesekal, když se už začne sekat moc. A v příštím díle kurzu se podíváme na důležitý klávesový zkratky. Těším se na vás.